Já tady ale od toho nejsem. A jasná rada, ano, jeden mrňavý. Nazdar lidi, já jsem Luke Frey, tohle je Filda Habr. Něco pěkného můžete říct klidně. Já zdravím všechny. Já jsem čekal něco tak podobně sofistikovaného. Tohle je Improbattle, váš oblíbený improvizační formát, kde oba dostanou zadání, nějaké postavy, kterou mají hrát a prostě spolu musí najednou v roli začít komunikovat. Je to jasné? Je to jasné. Tak se na to video podívej ještě jednou, přetoč si to, jo? Takže vážení přátelé, jdeme na to první kolo, vylosujte si své zadání. Prosím tě, můžeš těm dětskám prosím tě vysvětlit, že tu šlupku po té zemi opravdu házet nemají? No, já na takové věci vůbec nemám čas. Já jsem právě dokončil moji velkou věc a jsem právě přišel na to, jak vyléčit AIDS, což je velmi přínosné, takže se nebudu zaobírat nějakýma dětskama, ale budu dál pokračovat v mé práci, protože ta je velmi důležitá, ne jak tady. Prosím tě, ale vyléčený AIDS ti bude úplně ničeho, když usplouzneš na šlupce od pana a rozbiješ si hlad. Nesouhlasím. Tu šlupku máš teď dostalo stejné, já. Ano, samozřejmě, ale ty budeš ten, kdo na ní uklouzne. Ale ne, když ji odstraníš, ne? Teď. Nemusel bych odstranit. S těm dětskám vysvětlil, že to nemají dělat. Já tady, ale od toho nejsem. A jasná rada, ano, seš. On je fatálně zaměřený vědec na biologii. A jestli on ví, co jsem já, tak to už je, myslím, celkem jasný. No, já bych řekl, že Habr je uklízečka. No a jaká je přídavným jménem? Velmi pracovitá. To je super, tohle vážení přátelé. Dřív to odhalil Habr Feldu. Že ano, vědec je právě určitě důležitý obvěd. Super, první kolo, ukažte a to ještě tak někde doháje. Před vámi to ještě kolo druhé. Celý den trávím v garáži. Opravoval jsem ten stroj strašně dlouho a přitom jsem úplně zapomněl na hodiny. Představ si, že já jsem neudělal tu nejdůležitější věc, kterou jsem měl udělat. Tu nejdůležitější věc. Zapomněl jsem na to, musím vlastně udělat zítra. Nebo nevím. Ty jeden mrňavej! Vem si dát daf. Daf. Du, u, f, f. Chápu. Nikde tady nevidím žádnou vodu. A vidím já aspoň obchod, že bychom si vydali úžasný koblih s růžovou polevou. No, já bych spíš udělal to, co jsem měl udělat, víš, protože prostě je to hrozně důležitý a já jsem s tím traktorem ani prostě nevyjel z té garáže, protože jsem ho celou dobu opravoval, no a teďka to tam prostě je a já, už je večer, je noc, prostě musím jít spát a prostě se to dneska nestihlo. Tak na to se napijem, dáme si na to pivo, pojdem. Dobře, mě tady má podnik vočko, takže tady je pan Homer Simpson. Ano, správně. A já si teď nejsem jist, tam bude něco s tou mechanikou toho traktoru, on bude nějaký takový ten pravař zemědělských strojů nebo něco. A jakého opraváře zemědělských strojů tak asi znáš? Petra. Ano! Hashtag prostě Petr. Kluci, já se neskutečně bavím. Podle mě jeden z nejlepších improbattlů ever. Pokud tohle teďka ještě nezdílíte, tak jste divní. Kámen, nůžky, papír teď. Neznáte tu lidovou hru? Já mám pocit, že všechny, které oslovím, tak mě zabijou. The final countdown, třetí kolo. Vážení dámy a pánové, já vás vítám u svého dnešního videa na tuto novou hru, kterou jsem si samozřejmě nedávno pořídil. Samozřejmě vytáram i tady mému skvělému kamarádovi. Je to fakt neskutečně velice zajímavá hra, takže doporučuji relativně komukoliv. Názory se ovšem různí, nicméně pro mě to je celkem zajímavé. Zeptáme se na názor tady našeho kamaráda nebo přítele, nebo jak tohoto člověka mám nazvat. Vy chcete vědět názor, jo? Je, to jsem se bála. No tak dobře, když teda chcete, tak já vám povím, co se vám stane. Dobře. Takže vidím, že sklidíte mnoho řepky ve vašem životě. Opravdu mnoho a bude vám to opravdu, bude to stoupen nadšený, protože je to nejlepší, co si můžete přát, určitě vidím vám to na vašich očích, že ve vašem životě to bude úplně nádhera, protože vidím tam celé lány té řepky, celé lány, jak je to nádherné, takže to máte ten váš názor. No já jestli to do toho vstoupím, tak já si myslím, že už vím, to je ony Jolanda. A je tam ještě takové jako něco k tomu, k té Jolandě. Tak v takovém tom svým televizním vysílání. No, a co ta Jolanda dělá? Věští. A co věští? A komu? Budoucnost Petra. Věští na vlak. A dámy a pánové, Habrovi právě uvel vlak. Jupi! To má to neuhodneš. Co jsem se zatím pochopil, nějaký recenzista her? Něco společného to s tím má, ale není to úplně ono. Vážení dámy a pánové. Ano. Tím jsi začal, ne? Ano, tím jsem začal. To znáš naprosto dobře. Věrný příteli. Tak to by mohl být Jonas Dahl. Jonas Dahl, který prostě hraje hru a hodnotí, nebo... Když se mu něco líbí.
a chce, aby si to zahrál taky. Tak ti to co? Doporučuji. Správně. No počti, ale tam je, že já jsem dostal doporučující. Jo, rozplývající, já měl pocit, že tam bylo, že doporučující, jo. No, tak to se omlouvám. Tam je rozplývající, protože tady nad tím tak blbnu. A proto tak jako sodu si tady počkám. Vážení přátelé. Zahřeju srdíčka. Zahřálo srdíčka, víš, co je zahřálo srdíčka mě? A vím, nebudu to říkat nahlas, ale je to povolený product placement. Já asi vím. High five. Mě by přece u srdíčka zahřálo like, vážení přátelé. A to, kdybyste to poslali svým přátelům. Pokud se vám to líbilo, tak máme obrovskou radost. Podle mě to byl jeden z nejlepších dílů Impro Battle, úplně nejlepší. To možná bylo i nejlepší Mangulovské video, které se doposud viděli, ne? Pokud souhlasíte tady s Fildou, dejte like. Když to umíte, tak dejte druhý. A myslím, že jsme kecali dost. Mějte se krásně. Čau. Adios.